Jaký je to pocit teď? Počkej, co děláš? Jaký pocit? No fantastický, ty vole! Paráda! Jsme nejlepší! Ale já si, počkej, já myslím, že se zeptáme se Nika, jaký to je pocit, protože to nezažil. To zažil jenom mistří tohle. Niky, Niko, jak se cítíš teďka? Jako šampion, nebo jako... To je fantastický. Jo, užívaj si to? Je to super. Zvělý pocit, kamo. Je to bomba. Milo! Kurva, jsme nejlepší, vole! Pánové, Petra se ptát nebudu, ale co vy tři na ten gól? Hoši to má... Ale za mě, jestli... Vole, počkej, Peťo, ty do prdele! Ale. První věc, Čeva trefuje. Jo. Čeva dal... Hele, oni nám dali i tu. Každý den, only pass. A pořád mu říkají trenéři. Já vám to vysvětlím, jo. Ale. On je dřevák, na tréninku, vole, je mistr světa. Ale v zápase se vždycky posere. Ale tentokrát to vzal na sebe, ty vole. Ale. A on normálně vystřelil to. Klobouk dolů, bráko, ty vole. Za mě, Peťo. Já jsem taky vystřelil, ale do 50. řady, vole. Peťiku, hele, za mě to bylo naprosto sexy. Od Masa to bylo sexy a od Peti to byla úžas, to byla lahůdka. Peťa, pámoško. Skvělej, úplně skvělej, Peťo. Tak já když cím, tak se nemýlím, já nevím, jak jako... Počkej, taky vole, nesílíš, já nevím, co čekali. Nesílíš moc, vole, ale když už vystřelíš, tak to stojí za to, kurva. No právě, když už vystřelím, tak se nemýlím snad, no, jako. Tak to je jasný. Já bych chtěl jenom jako říct, že udělali jsme... Zasloužený. Celou sezónu jsme ukazovali, že jsme prostě nejlepší, jednoznačně. Byla to dřina. Nejlepší kádr, byla to dřina. Musel nás občas utáhnout Niko, Stanču. Tamhle vidím. Ty vole, hokejisti, ty vole! Jo! Nazdar! Nazdar, vole, chlapi! Pojďte do kabiny, já platím, pojďte do kabiny! A Miroslav donutil, ty vole, nazdar, já tě miluju! Já tě ženu, ty vole! Děkuji, jsi skvělý! Ale prachář, ty vole! Hej! A jdeme slavit do kabiny, pojďte! Pojďte taky, pojďte! Pojďte!